Úterní podvečer hostil setkání vylosovaných držitelů kladenských permic. Fanoušci a rytíři měli sraz v oblíbeném areálu Adventure Golf Horní Bezděkov. Příjemné chvilky na hřišti doprovodila autogramiáda a následný raut. O dobrou náladu se starali především Libor Procházka a Saša Trej. Francouzský legionář dokonce stihl během hraní golfu dávat lekce z francouzštiny. Lotyšský útočník Laurits Bajarun se před začátkem hry prezentoval jako začátečník. Později se ale ukázalo, že novic na hřišti určitě nebude. To dokázal svým konečným druhým místem mezi hokejisty. Pozadu nezůstali ani další mladíci. Patrik Macháč a Ondřej Havlíček se kromě vlastní hry dobrovolně ujali funkce zapisovatelů svých týmů, které se prali o celkové vítězství. To nakonec připadlo týmu Ivana Jankoviče. A je to tým Ivana Jankoviče. Další exkluzivní akce s majiteli permit budou následovat v průběhu sezóny. V plánu je například další turnaj, tentokrát bowlingu.